Tak jo. Jo, už to vidím, takže já mizím. Slyšíte mě? Slyšíte? Slyšíme, takže já už to nechám na vás. Martin Hron, MQTT jako bezpečnostní riziko. Tak, přeju dobré odpoledne všem. A tohle bude poslední přednáška z tohohle tracku, tenhle den dneska. A bude trošku víc praktická a možná i v některých situacích a v některých částech zábavná, i když možná spíš k pláči uvidíte. Mé jméno je Martin Hron, pracuji ve firmě Avast jako security researcher a tenhle ten projekt, respektive tenhle ten výzkum a celá ta přednáška je o MQTT serverech a navazuje volně na přednášku anebo výzkum, který jsme dělali asi v roce 2018, tuším. A tohle to je víceméně takové pokračování a řekl bych deep dive do té problematiky, co vše se dá s MQTT protokolem jako takovým udělat a jaký jsou bezpečnostní rizika při jeho nasazení. Takže pojďme na to. A chtěl bych začít tady tím quotem, tady citací. Přeložím, počítač vám umožní udělat mnoho chyb rychleji než jakýkoliv jiný vynález v lidské historii s možnou výjimkou střelných zbraní a tekily. Proč mám rád tento citát ve souvislosti s MQTT a obecně s bezpečností a kterých se MQTT velmi úzce dotýká, uvidíte v následující přednášce v následujících několika minutách. A začneme úvodem, který zdánlivě nesouvisí až tak s MQTT protokolem, a to je domácí automatizace a IoT zařízení. A všichni víme, že IoT zařízení zažívají velký boom. A máme je dneska úplně všude a bude to jenom horší a horší. A také spousta z nás určitě má, obzvlášť na této konferenci, zkušenost s nějakou domácí automatizací, ať už se jedná o nějaké řešení, které je prodáváno tak, jak je, a nebo nějaké řešení, které jsme si vyrobili sami doma nebo snažíme se zprovoznit sami doma. A v tomto ohledu většina z nás narazila, nebo většina lidí, kteří se snaží nasadit nějakým způsobem domácí automatizaci, narazí na něco, čemu já říkám geekovo dilema, kdy pokud jste trošku zběhli v informačních technologiích a chtěli byste si tu domácí automatizaci postavit sami z různých komponent, většinou narazíte na problém, že pokud se díváte po komerčním řešení, jste limitováni počtem zařízení, různými typy zařízení, které pracují v jednom ekosystému. Obvykle tyhle ty zařízení všechny komunikují velmi dobře spolu, není problém s jejich nasazením, ale jak jsem říkal, pro automatizaci třeba rodinného domu, a nebo pokud máte nějaké exotické zařízení, a je většinou tenhle ten přístup neprůchodný, protože velmi často jsou tyto zařízení postaveny na nějakým closed source a celý ten ekosystém je v podstatě uzavřený. Takže potom máte druhou možnost a to je od různých výrobců různá zařízení v nehomogenním prostředí. Můžete mít i zařízení, které nejsou chytrý, to znamená, můžete mít klasickou žárovku, klasickou zásuvku, kterou nějakým způsobem chcete přeměnit na chytré zařízení. Toto může být případ, třeba konkrétně můj osobní případ, kdy když jsem se nastěhoval do domu, měl jsem k dispozici už nějaké existující zařízení a řešil jsem způsob, jak tyto zařízení mezi sebou propojit a jak je zautomatizovat, a pokud možno na nějaké společné platformě. A samozřejmě tyhle ty zařízení jsou, třeba ten kotel, co zde vidíte, a jsou vyráběny nějakým výrobcem, ten komunikuje, kotel komunikuje po nějakým opět closed source systémem, nějakým protokolem, který je potřeba zreverzovat. Takže je potřeba do toho vložit nějakou další práci, aby se tyhle ty zařízení jakýmsi způsobem dali propojit. Pak můžete mít typy úplně open source řešení, v tomto případě je to exotické zařízení pro krmení koček, takže to může být kompletně postavené na open source a problém, na který narazíte v případě, že budete mít tyhle všechny zařízení od různých výrobců, je, že
všechny tyhle ty zařízení komunikují na různých standardech. A ten Babylon standardů, jak já říkám, je opravdu obrovský. A nejenom co se týče jakési fyzické vrstvy, po které tyhle ty zařízení komunikují, to znamená, můžete mít zařízení na Bluetooth, RS-232, přes Wi-Fi, přes Ethernet, prostě těch protokolů, respektive těch fyzických, dejme tomu vrstev komunikačních, je opravdu mnoho. A další problém nastane, když už nějakým způsobem toto sjednotíte, že narazíte na aplikační vrstvě na úplně stejný Babylon standardu, kdy zařízení mezi sebou komunikují v nejhorším případě a pořád ještě i komerční IoT zařízení pomocí textových dat, na plain textu, pomocí JSONu, HTTP, i HTTPS, přes XML, potom různými binárními a proprietárními protokoly. Takže opravdu ta šíře záběru je obrovská a pokud budete mít zařízení od různých výrobců, je potřeba nějak to sjednotit. A zde právě přichází na řadu protokol MQTT. MQTT protokol jako takový je poměrně velmi stará záležitost, která pochází ještě z doby industriální automatizace ze systému SCADA. A je to velice, bych řekl, lightweight, velmi jednoduchý protokol a jeho nasazení je velmi jednoduché. A v podstatě neexistuje žádný standard, jaký payload se pomocí tohoto protokolu přenáší, pouze standard, jakým jsou organizovány jednotlivé topiky. A když se podíváme na jakési naivní vysvětlení, co je MQTT, je to jednoduchý protokol v modelu publisher-subscriber, to znamená, máte nějaký producery, nějaký publishery, který publikují data do určitých topiků nebo témat, chcete-li. A na druhé straně máte potom subscribery, kteří jsou schopni se na tyto témata připojit a odebírat je v okamžiku publikování. Dá se na to pohlížet například jako na RSS protokol, to znamená, máte nějaký feed na jedné straně, odběratele na druhé straně. S tím, že samozřejmě odběratele, ten, kdo publikuje, může být zároveň i odběratelem jiného topiku. Že v případě třeba tohohle naivního obrázku může být redaktor sportovní, který publikuje zprávy o sportu, zároveň subscriberem, odebíratelem zpráv o počasí. To, co je zde jako sídlo nějakých novin, představuje takzvaný MQTT broker, což je implementace MQTT protokolu a server, který obsluhuje jednotlivý klient. Když půjdeme do větších technických detailů, jak jsem říkal, je to takzvaný publisher-subscriber model. Nezáleží opravdu na tom, co publikujete, to znamená daty, které payloadem, který posíláte přes MQTT broker, mohou být binární data, textové data, v podstatě cokoliv. A celý ten systém nebo to publikování probíhá do témat nebo topiků, které jsou organizovány do stromové struktury. To znamená, stejně jako adresářová struktura vám umožňuje MQTT protokol vystavět jakousi hierarchickou strukturu těch topiků nebo těch témat. Při odběru, to znamená v okamžiku, kdy jste subscriber a jakoby odebíráte nějaký topik, můžete použít zástupné znaky, které jsou tady v případě MQTT pouze dva. Ty vysvětlím dále v prezentaci. Obvykle tento MQTT broker pracuje na portu TCP 1883, to je pro případ, dejme tomu, plain textové komunikace, a potom TLS na portu 883. To jsou default porty. Co MQTT protokol podporuje za, dejme tomu, zajímavé vlastnosti nebo featurey, je takzvaná závěť, což je last fill, a uložená takzvaný retain témata. O co jde? Last fill se v podstatě používá v okamžiku, kdy klient se připojuje k brokeru, může tomu brokeru říct, že v případě, že se rozpadne spojení mezi brokerem a tím klientem, to znamená, že vyprší nějaký timeout, tak ten server nebo ten broker namísto toho klienta vypublikuje nějaká data na topiku, který si ten klient určí. To znamená, vyšle jakousi poslední závěť
všem ostatním zařízením, všem ostatním subscriberům v síti nebo připojeným subscriberům k tomuhle konkrétnímu brokeru. Toto se často používá právě pro IoT a automatizaci jako takovou, kdy ty klienti můžou být připojení bezdrátovými spojeními nebo spojeními, které nejsou moc spolehlivé. Takže v případu vypojení, výpadku toho spojení všichni ostatní v síti okamžitě zjistí, že zařízení se odpojilo. A může být součástí toho hlásitel nějaký status, který říká, že jsem offline. A uložená takzvaná retain témata jsou potom v podstatě topiky nebo témata, která při publikování do nich označí jako retain. A to znamená, že v nich je držen poslední stav nebo poslední payload, který byl vypublikovaný do tohoto konkrétního tématu. Opět se to používá v případě, že chcete nějaká data vypublikovat bez ohledu na to, jestli ten klient nebo ten subscriber, který je bude odebírat, je v ten okamžik už připojený nebo není. To znamená, že v okamžiku, kdy takový klient nebo subscriber se připojí, subscribuje později, dostane poslední stav na tom konkrétním tématu. Opět se to dá používat k publikování stavu zařízení, která se v podstatě do další publikace nějakým způsobem nemění. Příklady témat a té hierarchické organizace může být příklad opět z domácí automatizace, kdy si prostě vybudujete nějaký strom, kde v jeho kořenu je téma, které se jmenuje dům, půda, světlo. A v případě zástupných znaků, pokud potom se klient nebo subscriber subscribuje na tenhle ten topic, může použít dva zástupné znaky. A jedno je hash sign a to druhý je plus. Význam je takový, že hash sign znamená jakýkoliv suffix, to znamená jakékoliv další úrovně, které mohou následovat, a logicky se teda dá použít pouze na konci toho topiku. Plus potom znamená nahrazení, v podstatě je to takový jako otazník, analogie otazníku, kdy říkáte, nezáleží na jménu topiku v této úrovni. To znamená příkladem, může být dům plus světlo, tak jak to vidíte v prezentaci. Pokud se subscribuje na tenhle ten topik, dostane všechny publikace, které vyhovují dům, světlo, bez ohledu na to, o jakou se jedná místnost v tomto případě. Dá se taky subscribovat pouze na hash sign. V tom okamžiku dostáváte všechno, co kdy na MQTT server bylo publikováno. A je to jakási obdoba hvězdičky v názvu souboru, pouze hvězdičky bez jakýchkoliv dalších znaků. Tak to může vypadat typická implementace pro domácí automatizaci, to znamená většinou ten MQTT protokol se používá, aby umožnil komunikovat zařízením na různých protokolech nějakým standardním způsobem, to znamená ty zařízení jsou nějakým způsobem bridgeovány nebo jsou vytvářeny nějaké softwarové bridge, které překládají z jednoho protokolu, z nás toho vendor specific protokolu, do MQTT a zpět. Typickým příkladem tady může být třeba nějaký chytrý rozvaděč, který sice má zapojený klasický vypínače a žárovky, ale nějaká logika v něm umožňuje připojit do Ethernetu a publikovat a subscribovat na MQTT. To znamená, potom je možné ho připojit k MQTT brokeru. V typické domácí automatizaci potom ještě na MQTT brokeru je připojená nějaká business logika, která potom vlastně vykonává tu samotnou automatizaci a orchestraci všech těchto zařízení. Takovými nejznámějšími příklady business logiky, nebo chcete-li domácí automatizace ze světa open source, jsou tyto tři. Jsou to softwarová řešení Domotics, Home Assistant and Home Assistant a Open HAB. Tyhle najdete pravděpodobně nejčastěji. Pokud vás víc zajímá téma tady těch domácích automatizací, odkázal bych vás potom na přednášku, která je uvedená v referencích, která se do detailu zabývá bezpečností těchto řešení. Já ukážu jenom pár příkladů dál v prezentaci. Pokud se budeme bavit o bezpečnosti MQTT,
Jak jste viděli, bavili jsme se o brokeru, který umí publikovat, umí nějakým způsobem manažovat subscribery. Nebavili jsme se zatím o bezpečnosti, to znamená, jaké zabezpečení je k dispozici. Nejběžnější MQTT broker, který v současnosti najdete na internetu, a nejběžnější implementací v podstatě MQTT protokolu a brokeru je open source projekt, který se jmenuje Mosquito. A podporuje poměrně značné možnosti, co se týče bezpečnosti, to znamená, umožní vám třeba nastavovat access control listy na jednotlivé topiky. A můžete říct, který klient může do kterého topiku publikovat, na který topik se může subscribovat, jestli má mít právo jenom publikovat nebo subscribovat. Ty možnosti jsou poměrně nekonečné. Umožňuje také komunikaci přes čisté TCP i pomocí TLS. Klienty umožňuje identifikovat na základě uživatelského jména nebo přímo názvu toho klienta. Můžete používat certifikáty jak na straně klienta, tak na straně serverů. Další věc, kterou podporuje a která se může hodit lidem, kteří většinou, když se ptám, proč jejich MQTT server vlastně není zabezpečený, tak dostávám většinou odpověď, že konkrétně IoT zařízení sice podporuje MQTT, ale nepodporuje například TLS, nebo nelze nastavit autentikaci pomocí uživatelského jména a hesla. V případě MQTT brokeru můžete vytvořit víc, dejme tomu, virtuálních endpointů, které poslouchají poslouchají v podstatě na připojení nebo čekají na připojení těch konkrétních klientů. A tyto endpointy můžou mít oddělené konfigurace, to znamená, můžou vyžadovat heslo, nemusí vyžadovat heslo. Takže opravdu MQTT broker se dá nakonfigurovat tak, aby byl relativně bezpečný pro všechny zúčastněné. Bohužel pravda je taková, že se tak dost často neděje, většinou se tak neděje a potom ta bezpečnost může vypadat například takto. To znamená, máte opravdu softwarové řešení, které umožňuje všechny tyhle ty featurey, ale opravdu nikdo je nepoužívá. Minimálně lidi vůbec ví, že může MQTT broker v případě třeba Mosquito nastavit pomocí ACL listu. Teď se dostávám k tomu, jaká je vlastně motivace pro tuhletu přednášku. Jak už jsem říkal, už jsem v podstatě předchozí výzkum na téma MQTT serveru dělal, ale svým způsobem za to může moje nemoc, což je obsesivní kompulzivní porucha, kdy mám tendenci se k věcem vracet neustále. A co jsem si bohužel všiml, tohle je ten výzkum z roku 2018, kdy jsme identifikovali nějakých 32 tisíc otevřených MQTT serverů na internetu, které v podstatě nevyžadovaly žádnou autentizaci, to má žádné výchozí heslo, prostě žádné heslo, ani žádné uživatelské jméno. Každý rok, zhruba ve stejnou dobu, jsem kontroloval, jaký je vývoj počtu těchto serverů. A jak vidíte, je to jenom horší a horší. Čekal jsem, že například po publikaci tohohle researche se spousta lidí chytí za nos a začne s tím něco dělat. Opak je pravdou. Počet otevřených serverů na internetu, otevřených MQTT serverů, to znamená bez jakéhokoliv hesla, neustále narůstá. A to číslo pro 2020 je ze září, nebo myslím, že z konce srpna. A teď jsem se díval asi před hodinou a je opět o 10% vyšší. Takže momentálně je na internetu 85 tisíc MQTT serverů, které nevyžadují žádnou autorizaci. To znamená, jsou opravdu volně otevřené, kdokoliv se k ním může připojit. A proč tomu tak je? Můžeme o tom polemizovat, ale typický problém všech těchhletěch, dejme tomu, bezpečnostních failů má většinou společného jmenovatele a to je to, že lidé jsou prostě líní to zařízení a ten software nějakým způsobem nakonfigurovat. My tomu říkáme out of the box problém. V podstatě jde o to, že většina zařízení a softwaru je dneska navržených tak, že se dá jednoduše použít a nasadit a většinou v okamžiku, kdy je vybalíte v případě zařízení z krabice nebo v případě softwaru nainstalujete, tak už jsou nakonfigurovány nějakým defaultním způsobem, který ve většině případů umožňuje to zařízení nebo ten software neomezeně používat.
To platí i pro Mosquito MQTT broker. Zjistili jsme, že víc než 60% těch instalací MQTT serverů nebylo nikdy nastaveny a jsou provozovány z výchozích prací. A abych to ilustroval, tak jsem si tady připravil takový fakt krátký video, opravdu velmi krátký. A je myslo, jak rychle jste schopný vyrobit nebezpečně nakonfigurovaný MQTT server na internetu. Na vrchu ve vrchním okně vidíte VPS-kový server, to znamená nějaký najmutý server veřejně dispozici v internetu. Dole potom mého lokálního klienta, kdy se budu snažit připojit na ten server na vrchu. Takto tam vypadá instalace Mosquita. V tomhle případě jde o Debianovou distribuci. No a MQTT server je nainstalovaný v defaultní konfiguraci, se k němu prostě připojíte bez jakékoliv autorizace. Takže jestli to celé trvalo 23 vteřin, tak to bylo moc. Takže to je snadno, využijte, jste schopni nainstalovat server, který je nezabezpečený a volně dispozici na internetu. A taková perlička v tom předchozím výzkumu, kdy jsme se soustředili na věci, jako jsou ty business logiky, to znamená ty softwary, které tu automatizaci nějakým způsobem realizují, tak jsme našli sice zabezpečený MQTT server, ale na stejné IP adrese jsme našli tohle. No a vidíte, že na Sambě s vypnutou autentikací vyzdílený adresář Home Assistant. A když se do něj podíváte, uvidíte soubor, který se jmenuje prostě tak, že ho musíte otevřít. A pokud tento soubor otevřete, tak vidíte v podstatě veškeré secrets, která ta domácí automatizace používá. A tady je potřeba zmínit a poukázat na to, že spousta těchto domácích automatizací jsou svým způsobem single point of security failure, protože nějakým způsobem většinou koncentrují přístup k ostatním cloudovým řešením, k ostatním API, jako vidíte v tomto případě, to znamená, je tam nějaké propojení do Xiaomi, je tam propojení, je tam nějaký prostě API key pro Google, je tam teda mimo jiné vidět i to MQTT, uživatelské jméno a heslo, v tomhle případě klidně můžu říct, že to bylo MQTT a MQTT, a pak je tam třeba HTTP heslo, což je heslo použitý pro přístup přes nějaký dashboard, který ovládá celou tu domácí automatizaci. Co jsem tímhle ale chtěl říct, je to, že opravdu většina těch domácích automatizací nějakým způsobem združuje a představuje jakýsi riziko pro združuje přístup k různým Googleovým nebo k různým cloudovým službám a k různým jiným službám a představuje jakýsi riziko, že pokud se dostanete na ten MQTT server nebo pokud se dostanete do té domácí automatizace v tomto případě, tak dostanete zadarmo přístup. A což se snažím ilustrovat na tomto obrázku, kdy MQTT server, pokud je špatně nakonfigurován, představuje poměrně veliký riziko, protože překračuje veškeré, dejme tomu, hranice perimetru. Většinou do MQTT serveru ten přístup zvenku, že může používat nějakou aplikaci, například na mobilním telefonu, která ovládá zařízení uvnitř té domácnosti a stačí opravdu nepozornost nebo špatně napsaný průvodce instalací té domácí automatizace, který prostě nainstruuje uživatele k tomu, aby si nainstaloval MQTT server, vypublikoval svou IP adresu a připojil se na ní. A v případě neznalejších uživatelů se toto opravdu děje. To byl například příklad toho Home Assistantu, kde přímo v manuálu byl návod, jak povolit Samba přístup, aby se v podstatě ten systém dal nakonfigurovat jednoduše z jiného počítače. A občas vidíme i implementaci, která vypadá takto, to znamená MQTT server žije někde v cloudu, je venku ve vnějším perimetru na internetu a v podstatě to je ještě, dá se říct, horší případ než ten MQTT server v domácím perimetru. Každopádně na problému to nic nemění. Jak jsem říkal, udělali jsme scan zhruba těch 120 000 serverů, které byly venku.
K tomu jsme použili, jestli znáte, mnozí z vás určitě znají vyhledávač Shodan.io, což je takový Google pro IoT zařízení a obecně pro IP adresy, které jsou veřejně dostupné na internetu. Je to v podstatě takový spider, který nejde po webových stránkách, ale jde v podstatě po všech otevřených portech a otevřených službách. A mimo jiné, Shodan automaticky u MQTT služeb, pokud se k ním povede připojit bez autorizace, a v podstatě oskenuje nebo se subscribne na všechny ty retained topiky, to znamená vytváří seznamy těch topiků, které tam jsou permanentně. A ty potom zaindexuje. Takže opravdu přes Shodan.io jednoduše vyhledáte. A ukážu vám pár příkladů, co všechno jsme našli, kromě věcí, jako jsou například polohy lodí pro některý kargo dopravce. Tak jsme například našli i tuto záležitost, kdy se jedná o BTS stanici někde v Bulharsku, kde přímo do internetu na tomhletom topiku ta stanice chrlí feed všech telemetrických dat zvnitřku. To znamená, v tomhletom případě na tom topiku, který je uvedený na vrchu, obdržíte obrázky z kamer jak vnějších, tak vnitřních. Součástí těch feedů jsou například i data nebo telemetrický data o tom, v podstatě o přístupu do té BT stanice, protože ten je chráněný čipovou kartou, tak kdokoliv otevře elektrický zámek čipovou kartou, tak o tom jde záznam, včetně čísla té karty, v podstatě opravdu volně po internetu. Co je potřeba si taky uvědomit, že díky tomu, že málo firem, málo lidí konfiguruje opravdu ty ACL listy, tak většina topiků, které takhle jsou veřejně k dispozici, v tomto případě je to v podstatě jenom feed telemetrických dat, to znamená, nemáte možnost nic jakoby ovládat. Nicméně do všech těchto topiků se dá zapisovat, to znamená, já jakožto útočník můžu do tohoto topiku publikovat. Což může vést k tomu, že ty data nebo tu telemetrii můžu otrávit. Udělali jsme takový pokus, samozřejmě jsme si to přenesli do IoT labu, nedělali jsme to na živých datech, ale v tomhletom případě pro tuhletu konkrétní aplikaci, která chrlí ty telemetrické data ven, jsme zkusili prostě nainjektovat obrázek zpátky. To je možná legrační, ale uvědomte si, že takhle můžete sfalšovat jakýkoliv data, jakoukoliv telemetrii na jakýmkoliv nezabezpečeným serveru. No a i když ten záměr původní byl pouze ke čtení, může to velmi rychle dopadnout katastrofou. Další záležitost, která je poměrně dost častá a souvisí s domácí automatizací, je topik, který se jmenuje metrics/exchange, což je defaultní název tohohle topiku. Ve skutečnosti ho vytváří aplikace pro Android a iOS, která se jmenuje MQTT Dash. A idea zde je, že MQTT Dash je v podstatě aplikace, která umožňuje ovládat vaši domácí automatizaci jenom a pouze přes MQTT. To znamená, umožňuje uživateli si vytvořit jakýsi dashboard všech zařízení, poskládat si takhle hezky krabičky a hezky ovládací prvky těch zařízení. A pak celý tenhle ten dashboard, to znamená celý ten layout, uložit zpátky do persistentního nebo do toho retained MQTT topiku na server. Což ovšem ale znamená, že pokud ten MQTT server je nezabezpečený a volně k dispozici, útočníkovi opravdu stačí jenom instalace této aplikace a připojení, nezabezpečené připojení na MQTT server. A jenom subscribenutím tohohle topiku automaticky dostane kompletní ovládací panel nějaké automatizace. A může ho samozřejmě přímo odsud ovládat. Dalším odstrašujícím příkladem může být aplikace Auntrex, respektive aplikace sama od sebe odstrašujícím příkladem není, ale nezabezpečený MQTT server v tomhle případě ano. Užití téhleté aplikace je to v podstatě GPS tracker, který umí publikovat GPS data z telefonu na nějaký MQTT topic. Ve spoustě těchto domácích automatizací a těch business logik se přesně tohle využívá, aby například váš dům rožnul světla, když se blížíte domů.
A typicky to funguje tak, že prostě Ountrex do Ountrex / anhazev zařízení publikuje v pravidelných intervalech a v případě, že pohnete s telefonem, a základní informace o tom telefoně, včetně GPS souřadnic. Opět, pokud najdete server nezabezpečený, který publikuje do tohohle topiku, velmi jednoduše můžete zrekonstruovat, protože to samozřejmě obsahuje i timestamp, velmi jednoduše můžete zrekonstruovat pohyb nějakého uživatele a v tomto případě jsme třeba byli schopni, protože těch telefonů nám bylo připojených víc, jednoduchým, dejme tomu skenováním nebo sledováním toho trafiku zhruba jeden týden, vysledovat i v podstatě, kde je ta konkrétní dotčená domácnost, protože velmi jednoduše se dá vysledovat z těch záznamů polohy, kam se ti uživatelé vrací. A dalším příkladem, který může být poměrně odstrašující a může být i zajímavý, záleží, jak se na to díváte, je řešení, je to opět open sourceový projekt, který se jmenuje OpenMQTT Gateway. A idea zde je taková, že ten OpenMQTT Gateway je v podstatě nějaký software, který nainstalujete na ESP8266 nebo na nějaký mikročip, na nějaký fakt jako zařízení s malým výkonem. A to vám pomocí MQTT přemostí MQTT a další technologie. To znamená, v tomto případě, co jsme našli, byla OpenMQTT Gateway, která pomocí MQTT dokáže skenovat okolí toho zařízení na veškerý Bluetooth traffic nebo Bluetooth low energy v tomhle případě a stejně tak je samozřejmě schopná přes to zařízení publikovat. Že si dokážete představit, co všechno by se s tím dalo udělat. OpenMQTT kromě toho podporuje standardy jako LoRa, standardní 433 MHz, 868 MHz protokoly, infrared vysílače, takže opravdu je to velmi univerzální, ale bohužel i univerzálně dostupný na internetu bez jakéhokoliv zabezpečení. V případě, že MQTT server je nějakým způsobem nezabezpečený. Takže to byly zhruba příklady toho, co můžeme najít na internetu a teď se pojďme soustředit a pojďme do části, kde vám ukážu jeden konkrétní a zajímavý open sourceový projekt, respektive jedná se o open source firmwareu, který nahrazuje firmwarey různých výrobců v IoT zařízeních. Když jsme dělali nějaký histogram těch topiků, co se najdou na internetu, tak nás zaujalo asi 4000 topiků, které začínaly prefixem tele. Nejedná se tady o 4K televizi, ale opravdu o topik domácí automatizace, respektive IoT zařízení. A v tomhletom případě se jedná o firmware, který se jmenuje Tasmota. Je poměrně velmi, řekl bych, dobře známý. Funguje primárně byl napsaný pro zařízení postavený na čipu ESP8266, což je, pokud děláte trošičku do IoT a zabýváte se IoT čip, který je opravdu velmi rozšířený a spousta levných, ale i dražších zařízení IoT jsou postavená kolem tohohle čipu. Jedná se v podstatě o Wi-Fi modem. A je to opravdu jednoduchý, levný čip, který poskytuje Wi-Fi konektivitu. Idea za tímto open source projektem je chvályhodná a to je samozřejmě nahradit firmware v zařízeních, které jsou closed source od výrobců, které neumožňují nějakým způsobem si vlastně to zařízení adoptovat vámi, to znamená neumožňují se zbavit cloudu toho výrobce, takže existuje repozitář nebo v součástí toho repozitáře a je i seznam zařízení, které momentálně je možné přeflashovat i s postupem, jak se to dá udělat tímhletím open sourceovým řešením. Jak vidíte, je tam zhruba 1500 podporovaných zařízení různých výrobců, které se dají přeflashnout tady tím firmwarem. Výhoda očividná Tasmota firmwareu je, že umožňuje spoustu možností, jak ho ovládat, to znamená jak přes HTTP, tak přes MQTT
možnosti jsou opravdu, opravdu velké. Co se týče ovládání přes MQTT, v zásadě funguje tak, že poslouchá na třech prefixech, to znamená na prefixu CMD. Zařízení můžete poslat jakýkoliv příkaz, nebo se dotázat na status, na stav vám zařízení potom vrátí vlastně aktuální stav, nebo to, na co jste se ptali. A na tele zařízení reportuje periodicky to, jestli je online a v jakém je stavu. Co je taky zajímavé, tak ta smlouva umožňuje takzvaný group topic, to znamená by default všechny zařízení umožňují odpovídat a subscribují se na topic, který začíná CMD, nebo CMD, respektive jakýkoliv prefix slash tasmotas. A je to group topic, kterým dokážete ovládnout všechny zařízení nebo oslovit všechny zařízení jedním dotazem. Mimo jiné taky umožňuje tímhletím updateovat třeba firmware na všech zařízeních. Pojďme si ukázat krátký demo. Toto je MQTT Explorer. Je to jednoduchý programek, který umožňuje sledovat a posílat v podstatě, nebo interagovat s MQTT serverem. To znamená, jak publikovat, tak subscribovat na topiky. V tomhle případě já budu publikovat na topik CMD tasmotas slash status a jako payload dám 0, což znamená všem zařízením, které jsou připojené na brokeru, vraťte mi váš status, respektive vraťte mi všechny statusy, co máte tam, a znamená, vraťte mi úplně všechno. Že uvidíte, že po stisku tlačítka publikovat a dostávám zpátky odpověď, jednak popy toho, co jsem publikoval, a také odpověď od všech zařízení, které běží na firmwareu Tasmotas se všema statusema, což znamená, že například součástí těch statusů je název zařízení, topik, na který standardně publikují, ale také například URL, ze kterého si updateují firmware a veškeré detaily o připojení toho zařízení do sítě, takže jednoduše zjistíte, v podstatě bez toho, aniž byste znali tu síť a byli připojeni přímo do té sítě, jenom přes MQTT zjistíte, jaká je architektura nebo jaká je v podstatě, jak vypadá ta síť uvnitř. A jste schopni zjistit gateway, DNS server, cokoliv. A jste schopni také cokoliv nastavit. Jeden příkaz, který je zajímavý pro tyhle ty zařízení, nebo pro tenhle ten firmware je taky příkaz WebSend, kterým v podstatě původně byl vyrobený proto, abyste mohli ovládat jiné tasmota zařízení v síti. A to znamená pomocí jeho IP adresy a příkazu pošlete HTTP request na to konkrétní zařízení. Co ale umožňuje navíc, je tak možnost oslovit jakýkoliv server. To znamená nejenom server uvnitř té sítě, ale poslat v podstatě HTTP request na jakýkoliv server i vně sítě. Zase krátké demo, server, který je veřejně k dispozici na internetu, který je v mé kontrole jako útočníka, kde si pustím HTTP server a u oběti s jednoduchým publikováním na ten WebSend dokážu zjistit všechny zařízení, které jsou u něj v síti, plus jako bonus dostanu samozřejmě veřejnou IP adresu routeru, ze kterého tyhle ty requesty jdou. Jak jsem říkal, pro náš útok jsou nejzajímavější hodnoty těchto dvou parametrů, což je URL adresa pro firmware a možnost iniciovat pomocí komandu upgrade přímo ten update z té konkrétní URL, kterou můžete nastavit. Takže zde je plán útoku. Nahrajeme nějaký malicious firmware na veřejný server v internetu, přes nezabezpečený MQTT server nastavíme zařízení a URL adresu toho firmwareu a potom přes skript, který jsme vyrobili, vytvoříme bridge, respektive proxy z TCP na MQTT a ten firmware, který jsme tam nahráli, obsahuje navíc několik komandů proti původnímu tasmota firmwareu, který nám umožní v podstatě připojit se na jakékoliv zařízení uvnitř té sítě. A v našem případě budeme cílit na zařízení Mikrotik, které má známou vulnerabilitu, která umožňuje vylistovat všechny uživatele a hesla z databáze uživatelů na tom zařízení.
Takže toto je firmware Tasmota, je to open source, takže stáhnete si firmware Tasmota, trošičku jsme ho vylepšili, přidali jsme komandy TCP connect, TCP send a TCP close. A teď v podstatě uvidíte, jak ten útok samotný probíhá. A dole vidíte skript, který jenom sleduje to konkrétní zařízení, na který útočíme, teda respektive subscribuje se jenom na všechny topiky z toho konkrétního zařízení. Takže vidíte, co tam probíhá. A vidíte, že tohle je defaultní URL adresa pro update firmwareu. Pustím HTTP server, na kterém běží ten malicious firmware, který jsme vyrobili v předchozím kroku. A pomocí komandu, který nastaví v zařízení adresu pro update z našeho serveru, který je pod naší kontrolou, změníme hodnotu toho OTA URL parametru. Když to potom odešlu, uvidíte, že to proběhne. Jednak jako command a jednak dostanu zpátky stat, který říká, že nový URL je nastavený. No a potom odesláním komandu pro ten upgrade. Na ten upgrade v podstatě spustím update toho, já nevím, co to zastavilo, takže spustím update toho samotného zařízení, uvidíte, že za chviličku půjde do offlineu, jo, tady je typo, takže upgrade. A uvidíte, že zařízení půjde do offlineu a zahájí se update tím firmwarem z našeho serveru. Za chvilku by měl být vidět. Jo, takže tady někde vidět, že zařízení šlo do upgradeu. Tak, a na tomhle v podstatě dalším krokem toho útoku je spustit ten skript, který bude překládat veškerý, vytvoří lokální endpoint na 127.0.0.1, který poslouchá na nějakým portu a přes tunelování TCP trafiku, přes MQTT do toho zařízení a budeme v podstatě schopni spustit přímo ten exploit proti routeru, což je výchozí gateway v té síti té oběti. Že uvidíte Winbox exploit, implementace toho exploitu. Připojím se na lokální endpoint s nějakým portem, který jsem nastavil v tom skriptu. A pomocí tunelu přes MQTT zprávy v podstatě vyčtu databázy uživatelů z MikroTik serveru, který leží v síti té oběti, vše pouze pomocí MQTT. No a pak už není nic jednoduššího, než pomocí Winbox konzoly, což je jakýsi ovládací prostředí pro MikroTik routery Windowsový, a se znalostí hesla s využitím stejného tunelu se připojit přímo k ovládání toho routeru. Pokud bude všechno dobře, zase tunelováním přes MQTT protokol toho TCP trafiku bychom se měli připojit k tomu routeru, který je uvnitř sítě té oběti. Tady uvidíte v podstatě, jak běží ty data po těch topicích a na nějakém nenulovém množství času se objeví ovládací konzola toho routeru. A odsud v podstatě už jako útočník můžete nastavit, co se vám zlíbí. Takže tohle byla praktická demonstrace toho, co za pomocí nezabezpečeného MQTT serveru jste schopni udělat. Jste schopni nahrát nový firmware do zařízení, pokud ty zařízení podporují takový update takovýmhle způsobem, a jste v podstatě schopni v té síti udělat cokoliv, jenom s využitím MQTT serveru, který není zabezpečený. Takže závěrem, není zde žádný conclusion, ale závěrem bych chtěl říct,
pokud instalujete MQTT server nebo pokud znáte někoho, kdo si instaluje domácí automatizaci s využitím MQTT serveru, opravdu, ale opravdu se velmi soustředíte na zabezpečení, na nastavení správných přístupových práv a ideálně nikdy takový MQTT server nevystavujte do internetu, protože nikdy nevíte, co ty připojené zařízení umí přes to MQTT a v podstatě je velmi, velmi těžký to uhlídat bez nastavení nějakých ACL a přístupových práv. Takže děkuji, jsem teda trošičku překročil časový limit, ale doufám, že se vám ta přednáška líbila. Díky moc za pozornost. Tak jo, přednáška se určitě líbila. Já tam vidím minimálně jeden dotaz. Že já bych se zeptal, nevadí, že jsme přes čas, je to poslední přednáška, nebo skoro poslední věc dnešního dne. A já skočím na ten dotaz, když potřebuji poslat větší objem dat, je lepší to uložit třeba do Redisu a poslat MQTT notifikaci, nebo je v pořádku to poslat celé přes MQTT? Řekněme, a data více. Jo, tam v tom standardu není nějaký, podle mě teda, aspoň co jsem četl ten standard, tak není nějaký jako výrazný omezení na velikost toho payloadu, to záleží, jak je nastavený ten server. Takže teoreticky by se dali poslat i 4 GB, ale ne. Problém je v tom, že ten přenos přes to MQTT je poměrně náročný, protože pokud chcete ten přenos mít zaručený, to znamená, chcete publikovat, tam je nějaký quality of service, který nastavujete, když publikujete. A ten quality of service je 0 až 2. 0 znamená, že to nemusí být vůbec doručený. 1 znamená, že to může být doručený s duplikací a 2, že to bude doručený právě jednou. A ten handshake je v podstatě zabezpečený jakoby TCPkem, to znamená, že je to poměrně jako náročný, je tam velká režie. No. A samozřejmě, dokud se nepotvrdí ten příjem tím subscriberem té zprávy, tak ta zpráva hnije v paměti toho brokeru. To znamená, že pokud budete přenášet velký data a budete mít hodně těch klientů, tak se může velmi rychle stát, že prostě ten broker umře nebo přestane stíhat. Takže pokud je to velký objem dat, rozhodně lepší používat MQTT jako jenom jako notifikační protokol. Dobře, díky, perfektní přednáška, perfektní demonstrace, krásný útok. Takže já vám děkuji za tuhle přednášku na letošním OpenAutu.